Hezký den, opět vás vítám na kanále Fair Play Cars a tentokrát tady máme našeho už druhého Arteona, kterého máme na prodej. Ten první se vám velice líbil a poptávka po něm byla velmi vysoká. No a ten druhý, tak ten má zase některé věci navíc. Tak se pojďme na tohle auto podívat a řekneme si, v jakém je vlastně stavu. Tohle je Volkswagen Arteon 2.0 TDI se 7-stupňovou převodovkou DSG, který je z roku 2019 a má najeto 98 000 km. Přičemž karoserie tohoto auta je nebouraná a nelakovaná. Jak už jsem říkal, to auto je nebourané a nelakované, což znamená, že v minulosti opravdu nebylo jakkoliv poškozeno. Jediné, co na tom autě bylo měněno, je čelní sklo. Zatímco onen předchozí Arteon v naší nabídce byl ve výbavě elegance, byť měl onu zářivě zlatou barvu, tak tento konkrétní Arteon je naopak ve sportovnějším paketu Airline, což poznáte například na jiných náraznících, na specifických kolech a poznáte to také v interiéru, kde to auto má sportovnější volant, má černý strop a jednoduše za mě ten Airline vypadá ze všech Arteonů nejlépe. Z hlediska výbavy na tom autě takhle zvenku můžeme vyzvihnout metalickou barvu, pak samozřejmě bezklíčový vstup. No a to auto má 18-palcová kola, onen airlineový paket, parkovací senzory vepředu i vzadu. A vepředu pak najdeme ještě světla Matrix LED. Já bych se chtěl vrátit k předchozímu našemu videu se Seatem Leon, kde jsem vám říkal, že ta světla jsou Matrix. Bohužel to byla chyba. Ta světla sice jsou ta nejdražší v nabídce, ale nejsou to ještě světla s technologií Matrix. A to je dané zejména tím, že my jsme se dívali do ceníku Cupra Leon, tedy sportovnější varianty Leonu, která už ale dostala i ty obyčejnější motory. A tam je možnost mít světla Matrix, ale u běžného Leonu, u Seatu Leon, ještě tomu tak není, tak to se malinko omlouvám, ale tady na Arteonu opravdu jsou světla Matrix. Možná se ptáte, proč je Volkswagen Arteon relativně oblíbené auto. A podle mě je to dané tím, že on kombinuje naprosto jednoduchou, spolehlivou, osvědčenou techniku s takovým elegantnějším vzhledem a s takovým puncem prémiovosti. A to pak přesně vystihuje i tuhle konkrétní specifikaci, protože to auto má motor 2.0 TDI s výkonem 110 kW, 150 koní. Pokud jste s tím motorem někdy jezdili, tak možná víte, že ten motor se projevuje nadšeněji, než by udával onen papírový výkon, ale zároveň je velmi úsporný a z našich zkušeností z dlouhodobého hlediska i velmi spolehlivý. Zároveň je spojen se 7-stupňovou dvouspojkovou převodovkou DSG, která má mokré spojky, tedy je to ta spolehlivější varianta. A nutno říci, že to spojení je poměrně harmonické a v tomto případě opravdu zajišťuje takový docela svižný, ale zároveň hodně úsporný provoz. Když se podíváme do servisní historie tohoto auta, tak objevíme takovou drobnou zajímavost, která pro někoho může být samozřejmost, ale pro nás úplně ne, protože si ty servisní historie projíždíme často. A nutno tedy říci, že to trošku podporuje tu naši teorii o spolehlivosti tohoto motoru, jelikož za oněch 98 000 km na tomto autě nebyla jediná závada ani jediná reklamace. No a poslední servis, ten byl před 5000 km, tedy výměna oleje, výměna filtrů a brzdové kapaliny. A ještě jednu věc vám mohu říci, a to, že v 81 000 km to auto dostalo kompletně nové brzdy vepředu i vzadu. Při nahlédnutí dovnitř objevíme za prvé nepoškozený interiér, což je velice důležité, a za druhé také bohatou výbavu. Je tady virtual cockpit, je tady onen airlineový volant, adaptivní tempomat, různé jízdní asistenty, tedy držení v pruhu, asistent vyparkování, mrtvé úhly vám auto hlídá. Nechybí ani automatické parkování, samozřejmě je tady ta automatická převodovka. Dvouzónová automatická klimatizace, vyhřívaná sedadla, vyhřívané čelní sklo. No jednoduše, myslím si, že tohle je opravdu nadprůměrně vybavené auto. To jsem ještě nemluvil o navigaci, nemluvil jsem o parkovací kameře a k vozu jsou samozřejmě dva klíčky, tak jak by to mělo být. Dalším příplatkovým prvkem je elektricky ovládané víko kufru, které má i tento easy access, tedy že stačí podkopnout pod nárazníkem
a kufr se vám otevře sám. Specifika Arteonu jsou mimo jiné i ta, že to auto je poměrně praktické. Jak vidíte, kufr je obrovský, i onen nakládací prostor, ten otvor je veliký, protože to auto de facto sdílí mnoho věcí se Škoda Superb, a to včetně právě onoho vnitřního prostoru. Zásadní ale rozdíl je v tom, že Arteon má bezrámová okna, takže to je taková věc, která někomu připadá hezčí a podle mě to malinko zlepšuje dojem z toho auta. Další výhodou tohoto auta je kompletní plnohodnotná rezerva, což dneska už nebývá úplně zvykem. Pokud byste chtěli vědět, jak si my kontrolujeme lak aut, jestli to auto bylo nelakované, tak nám k tomu mimo jiné poslouží i lakoměr. A kdybyste chtěli stejný, jako máme my, tak jej najdete na našich stránkách fairplaycars.cz v sekci e-shop. Vždy máme radost, když objevíme auto, které sice už najelo nějaké kilometry, v tomhle případě téměř 100 000, ale jeho karoserie a celkově stav toho auta je velice dobrý. A to platí i právě o tomto Arteonu, na kterém byste možná našli nějaké drobné stopy od otevření dveří na parkovišti, ale to je vlastně úplně vše. Což je reálně po 100 tisících nebo téměř 100 tisících kilometrech docela rarita. Takových aut za stolik není a je vidět, že si ho někdo vážil. Další dodatečné informace o tomto autě najdete v inzerátu, který se nachází v popisku tohoto videa. Takže tam na to koukněte, klikněte a dozvíte se tam mimo jiné třeba i cenu tohoto vozu, která má tu výhodu, že pokud máte firmu, tak tento vůz je odpočtový. Na závěr bych ještě rád připomenul, že moc rádi vykoupíme i váš vůz. Na stránce fairplaycars.cz je formulář, který když vyplníte, tak tam zadáte fotku a informace o svém autě. A pokud je to auto dle nějakých našich standardů, tedy v dobrém stavu, nebourané a nelakované, tak jej od vás rádi vykoupíme. Stejně tak se nám prostřednictvím formuláře klidně ozvěte i v případě, že nabízíte podobné vozidlo, jaká na našem kanále nabízíme i my, ale nedaří se vám jej v inzerci z nějakého důvodu prodat. Zkusíme se na to podívat a s inzercí vám případně poradíme. Pokud vám toto vozidlo z nějakého důvodu nevyhovuje, ale líbí se vám jeho stav, dejte odběr našeho kanálu, aby vám neuniklo takové, které právě vašim požadavkům vyhovovat bude.